tady Pixi. Mám wishlist, z kterého mi můžeš koupit nějaký dárek, který mi potom přijde ke mně domů na adresu. Za všechny koupené dárky už vám moc děkuju. Odkaz je v popisku videa. Stačí dát do košíku, zaplatit, koupit a mně ten dárek přijde domů. Díky moc. To je jako hezký dárek, ale čemu to jako vlastně? Vůbec mě to neinspiruje. K ničemu. A tohle? Tak neinspirující. To jsem já. Zoe. Poznáváš mě? Teda samozřejmě, že mě nepoznáváš, protože já jsem teď v převlaku. To jsem já, Zoe. Dokonale, že? Protože jsem na super tajné misi, o které nemůžu mluvit. Za misi. Samozřejmě, že je super tajná, ale je taky umělecká. Víš, zkoušela jsem spoustu věcí, které by mě inspirovaly. Kreslení hrušky, kreslení v Karibiku, kreslení bohatých lidí v Karibiku. Nemůžu říct, to byla úplně špatná zkušenost. Ale hledám tu jedinou a pravou inspiraci. A už vím, kde ji najdu. Bohužel, možná budu muset lehce porušit zákon. Jenom lehce. A ty mi pomůžeš. Proto jsi tady, ne? Si myslím. Dobrá, odložím tyhle brýle, kterých jsem nerozpoznatelná. Já vím, dělej ze mě úplně jiného člověka. Tak. Jak se máš? Jak se vede? Co jsi dělala za tu dobu, co jsem byla na dovolené? Fakt? Tohle, co tě čeká, není nic v porovnání s tím, co jsi doposud zažil. Je to super tajná mise do Paříže. A víš, do jakého města? Správně, do Francie. Je tam taková drobná komplikace. Fakt jenom jako drobná komplikace. Na tu misi půjdu já a ty, většinu práce odvedeš ty. Je to moc dobře zaplacené, musím říct. A je to do Louvru. A víš, proč do Louvru? Protože tam mají ty nejkrásnější obrazy. A já potřebuji jedinečnou inspiraci, abych vytvořila krásné dílo. Ty půjdeš ukrást do Louvru Monalízu. Něco se ti nezdá? Já myslím, že to je v pohodě, prácička, ne? Protože jakmile budu mít Monalízu na vlastní oči, ji budu moct vidět, budu se moct dotknout té malby. Věřím, že má inspirace přijde. A ty mi s ním pomůžeš. Tak na naší akci, teda spíš tvou akci, já tam budu. V pozadí budeš mě mít na sluchátku. Budeš potřebovat spoustu věcí, které jsem sehnala předem. Není to příliš umělecky hodnotné tyhle věci,
ale poslouží to svému účelu. Budeš potřebovat převlek. Půjdeš v jednom převleku do Louvru. Tam ukradeš Monalízu. Potom ji vyneseš v dalším převleku ven. Plán je jednoduchý. Potřebuješ převlek. Tohle by ti mohlo moc dobře posloužit jako převlek. Neupoutáš na sebe příliš pozornosti. A přitom budeš stál skrytý. Vidíš? Líbí. Dám ti to stranu. Tady. Nebo můžeme položit klobouk. Budeš jako elegantní člověk dovnitř. Jako člověk, který se dívá na umění, ano. A přitom nenápadně půjdeš kolem Monalízy, takhle. Vidím, to je hezký obraz. Přikradeš se tam. Ať mají zde Monalízu a utečeš. A potom odhodíš klobouk a nikdo tě nepozná. Ani na kamerovém záznamu tě nepoznají. Elegantní klobouk. Co ty na to? Já myslím, že sluší. Vhodný pro dámy i pány. Co tam máme dál? Podívám se. Pohlídáme stranu. Tohle jsou speciální čočky do očí. Ne ty čočky na jídlo. Tyhle změní barvu tvého oka a zároveň je tam zabudovaný chytrý systém, že co uvidíš ty, uvidím i já. Jednu si dáš ty a jednu si dám já do oka. Takhle budeme propojení a budu ti moct líp pomáhat a říkat informace do sluchátka. Zkusíme tyhle čočky. Jak se to... Tady. Návod? Víš, jak se to používá? Je to pro tebe? Jde pro mě. Jdeme zeleno očka. Tady se to zvládne. Rozpalí. Já nevím, jestli to navíc dopouští. Možná jo. Tak. Otevři do oko. Položíme tam. Zamrkej. Vidíš něco? Vidíš dobře? Přesně tak to má být. Druhá je pro mě. Další převlek, který jsem koupila skoro. Jenom to trochu pípalo, když jsem procházela skrz pokladny, ale to je vedlejší. Umělci potřebují to, co potřebují k svému životu. Když něco potřebují, tak si to vezmu. A myslím si, že tak je to v pořádku. Tohle. V tomhle tě vůbec nikdo nepozná. Když budeš jako normální člověk dovnitř, budeš si tak jako rozběhovat, umíš pískat. Pískání je důležité, aby tě nepodezřívali. Půjdeš si a budeš si pískat. Čumají s Monalízu, nasadíš si převlek a utečeš. Já myslím, že tady tohle je dokonalé. Mám z toho úplnou radost. Vidíš mě? Budeš
vypadat jako moudrý pán s knírkem. K dokonalému zamaskování můžeš použít i pásku na oko. K to by podezříval jednookého piráta. Já myslím, že nikdo. Podívej na tohle oko. Nebo na tohle oko. Dáme do hromádky. Bereme? Bereme. Výborně. Potom tady máme něco, co už se převleku tak moc netýká. Je to opasek. Vypadá jako obyčejný opasek, což je dobře. Ale není to obyčejný opasek. Je to speciální opasek pro tajné agenty. Podívej. Řekni si, obyčejný opasek, obyčejné sporky. Nic speciálního. Jenomže tenhle opasek, když si ho zapneš, tak tady v té přesce, je schovaný tajný mechanismus. Doufám, že jsi viděl Mission Impossible. Jak se Tom Cruise, mimochodem, velmi pohledný herec z uměleckého hlediska. Velký přínos pro společnost. Pro oko. Tak, víš, jak se Tom Cruise Mission Impossible takhle spouštěl dolů. Ten hloupis k tomu mít taky. Dáš si ho kolem pasu. Je tam speciální zabudované lanko, které unese až 150 kilo živé váhy i mrtvé váhy, pokud se přihodí nehoda. Každopádně 150 kilo je docela dost. Takže nemusíš se bát, že bys to z toho utrhlo. Kdyby se potřebovalo spustit dolů, což nám nesedí do našeho plánu, ale člověk nic neví, musíme být připraveni. No a pasek rovnou dám na tebe. Tady kolem pasu. Tak, zapneme přeskum. Jenom doporučuju se s tím opaskem a s tou přeskou moc nehrát. Tam se tebí mechanismus a nechceme, aby se tebe vystřelil lanko jako ze Spidermana. To byl jiný film. My tady máme Mission Impossible. Tak, máme takhle, sedí. Není vyrobený z kovu, takže nebudeš pípat, když projdeš přes bezpečnostní rámy. Potom, jo, tady jsem dostala dárek od, byla jsem na pracovní cestě v Japonsku, kreslit nějaké sakury. Dostala jsem katanu. Což nevím, jestli je úplně hodné sebou nosit do muzea. Každopádně, jestli jdeš katanu, můžeš mít katanu, ale budeš pívat přes ty rámy. Jedině, že bychom to udělali tak, že odvedeš pozornost tím, že budeš pívat. Oni jdou katanu a řeknou si, jo, v pohodě, našli jsme katanu, ty projdeš a proneseš další pívající věci, které by neskontrolovali. Musíme myslet chytře. Potom důležité, aby si mysleli, že jsi umělec, tak jako já. Samozřejmě, že ne, promiň nevrasy, ale mé umění je o trošku výš než umění obyčejných lidí, protože moje umělecké cítění je zcela jedinečné. Budeš muset trochu hrát a předstírat, že jsi umělec, aby ti to uvěřili. A mě se každý podívá, ví, že jsem umělkyně. Takže proto ti sebou dám tenhle štětec, který jasně říká, pozor, pozor, jsem umělec. A jdu se podívat do galerie z čistého uměleckého hlediska. Takhle nevyvoláme podezření. Tak, daj za opasek, dám štětec. Jako další nezbytnou věc budeš potřebovat umělou krev. Kdyby náhodou všechny naše doposudní plány selhaly, což neselžou, tak budeš mít záložní plán v podobě umělé krve. Můžeš zahrát dámu v nesnázích a říct, že se něco stalo, odvést pozornost, napatlat na sebe umělou krev po celém obličeji a hrát, o, pomoc, to tak bolí, za
zavolejte někdo policii, záchranku. Tohle je na odvedení pozornosti. Je to moc dobré. Musím říct, že to funguje. Neskoušela jsem to úplně v praxi, možná jenom tak třikrát, ale fungovalo to docela dobře. Milagre. Pak tady máme zrcátko, které svítí. Tohle zrcátko je tak oslepující, že pokud budeš potřebovat odvést pozornost, utéct strážním, cokoliv, tak otevřeš tohle zrcátko a je úplně ozáří ten jas vlastního obrazu. Moc užitečná věc. Jenom se do toho nedívej moc dlouho, aby ti to nevypálilo oči. Tohle je speciální. Všechno tady je samozřejmě speciální, ale tohle je speciálnější. Jsem born pretty, protože my víme, že jsi se narodil krásný. Je třpit. Jsou tam třpitky. Si řekneš, že taková nevinná, taková malé třpitky, že jo, takové nic, to jakoby není v tom třpitky, ale pozor, stačí fouknout ty třpitky a oni vybouchnou. Tohle má pravou uměleckou hodnotu, zároveň je to účinné, s tou hladinou věcí jsem tady oka. Dám ti to tam stranou. Potom, jako poslední, tady máme bonus. Znáš Lilo a Stitch? Lilo and Stitch. Tohle je Stitch. Tenhle malý pitižvík. Nemá vůbec žádnou uměleckou hodnotu, nebudeme si nic nalávat, ale je roztomilý. Tenhle je pro štěstí, protože štěstí budeš potřebovat. Můžeš se přitom na klíčenku nebo na ten opasek. A ten opasek, to je moc krásné. Stitch ti přinese štěstí. Tak dáme ho sem. Dáme ho. Tady ho dám. Tak, doufám, že tam bude držet. Tak, drží. Krása. A to je ode mě všechno. Hodně štěstí. Pamatuj na náš plán, kdyby to nevyšlo. Máš umělou krev na odvedení pozornosti. Spoustu převleků, kdyby se cokoliv stalo, budeš k nerozpoznání. K nerozpoznání. Potom, jak budeš vybíhat s tím obrazem a nést tu Monu Lízu, tak jenom opatrně, aby se neroztrhla. To je všechno. Tak, už se moc těším, až budu moct sevřít ve svých dlaních, podívat se na ně zblízka. Cítit tu vůni papíru a oleje na plátně. Moc se těším. Tak jdeme na to. Pamatuj na sluchátka a já vidím to, co vidíš ty. Bude to v pohodě. Neboj. Vidíme se po akci.